Sportovní život v Česku se podobně jako po celém světě prakticky zastavil. Jsou uzavřená místní i venkovní sportoviště a lidé jsou odkázáni na pohyb doma a v přírodě. Předseda Národní sportovní agentury Milan Hnilička by rád pro některé sporty vyjednal v rámci nouzového stavu výjimku. Přes ministerstvo zdravotnictví se snaží dohodnout možnost sportovat v otevřených sportovištích. Nabízí se golf, cyklistika nebo jakási turistika, což už se dnes děje. Na parkovišti před Jihlavskou nemocnicí dostavují odběrné místo pro pacienty s podezřením na nákazu koronavirem. Odběry zde budou probíhat z auta. Lidé s podezřením na onemocnění COVID-19 tak přijedou k odběrovému místu a zdravotníci stěry z nosohltanu provedou řidičům přímo ve voze přes točené okénko. Vláda schválila návrh ministra zemědělství Miroslava Tomana uvolnit 1,2 miliardy korun na škody způsobené kůrovcovou kalamitou v období od 1. října 2017 do 31. prosince 2018. Celkem vlastníci nestátních lesů požadovali 2,8 miliardy korun. V roce 2019 již bylo uvolněno z vládní rozpočtové rezervy 1,5 miliardy korun. Zbývajících 100 milionů korun půjde z nespotřebovaných výdajů rezortu ministerstva zdravotnictví. Podané žádosti tedy budou vyplaceny v plné výši. Kraj Vysočina s cca 1700 žádostí podaných mezi 29. listopadem 2019 a 28. únorem 2020 zatím proplatili 146 žádostí za 151 milionů korun. Jde o peníze z rozpočtu státu. Zbývající žádosti jsou administrovány krajem a čekají na finanční krytí od státu. Rada kraje Vysočina na svém jednání rozhodla o dvou investičních aktivitách v nemocnicích v Pelhřimově a Havlíčkově Brodě. Zatímco v případě stavebních prací na budově ředitelství nemocnice Pelhřimov proběhne během následujících měsíců administrace veřejné zakázky na stavební práce tak, aby mohly opravy začít už v září letošního roku, stavba parkovacího domu pro nemocnici Havlíčkův Brod je v plánování na svém úplném začátku. Nemocnice má nyní k dispozici necelých 330 parkovacích míst na oficiálních parkovacích plochách, což je žalostně málo. Jako ideální dlouhodobé řešení se nabízí výstavba parkovacího domu v blízkosti nemocnice. Online lékařskou poradnu mohou nově využít vysočinští obyvatelé. Zájemci se mohou poradit online s lékaři poradny prostřednictvím webu www.ulekare.cz/Vysočina. Na dotazy, které je jim prostřednictvím lidé položí, odpovídají lékaři do 6 hodin. V případě, že dotaz musí ještě doplnit specialista, je to do 48 hodin. Odpověď tazateli přijde do jeho e-mailové schránky a v případě, že je dále nutné fyzické vyšetření lékařem se mu ozvou sestry z poradny u lékaře.cz a nabídnou mu možnost objednání. Vzhledem ke stávající situaci v zemi se však toto objednání řídí aktuálními podmínkami. Specialisty má internetová poradna nasmlouvané ze všech lékařských oborů. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.